Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme hru Combat Arms a s modem Elimination zase a hrajeme hru Power Shunger. No, nevím, jak se to vyslovuje. Je tady se mnou jako host Phil.cz. Čau, já si nehraju. Já ne, si mě nehraju. No. To se mnou nehraje, protože... Je tam plno. Prostě se bál. Mhm. A doufám, že tady tato mapa se vám bude líbit. Ne. Už mám 2 killy, pěkný. Ne. A zatím, hej, tady je žebrík, tady toho jsem si ještě nikdy nevšiml. No to nevadím. Každopádně, že tady bude další kill, jak tak můžete vidět. Jak se tady snažijou, tak to byl velmi zákeřný ten granát. Ten nás pěkně zabil. Já jsem si nevšiml, že tam nějaký je. Mám zase zbraň CQB, M416 CQB, abych byl přesnější. A asi tak, no. Jako pistolku mám Makarov, kterou mi srdečně s láskou poslal Phil. Že Phil? Jo. To říkám s láskou, jo, takže. Ty varo, jak to? To je hacker. Co, čím mě zabil? M16. Ne, M416. To je nejvylepšený CQBčko. CQBčko má výhodu za to, že je přesnější a silnější. Proč si myslím, že je silnější. No, bibit. Přesně. Tak tady se schovám v křoví. Ano, zabili jsme Galaxyho. A tady double kill nádherný. Tady máme multikilla. Nevadí, 5 kill, nevadí. Máme dalšího, on to nám vyžral, protože jsme přebíjeli. Tak, pěkně z boku nás tam sejmul. Máme 5-3, zatím se nám... No kolik? A Phil zase začínám. Ano. Mít nervy. Kvůli tomu, že to neumí hrát. Takže, File. Nic neumí hrát. Hej, tady je jeden úplně blbej hráč, on skočí dolů a nechá se. To je dobrý hráč. Takový hráč mám nejradši. Ty varo, a zase z boku. Ale heda, ne? No, normálně, G3. Nevadí. Jako, no už mám M9 veterán, protože tam ten mi vyprchal. Ten nož, co jsme vyhráli na... A nemix si zákve. Ten už zjistil jsem, že jsou úplně stejní. Žádná síla, silnější, že nic. Prostě je nůž jako nůž. No. Akorát je zlatý a je na něm ninja. Hele, ty debil. To nejde, že tady toto. To radši prostě fakt miluju. Já nevím, proč jako tuto hru hrajou, úplně se stropňujou. A nevím, no. Zase se nechávala zabít schválně. Obacha granát! Ty jo. Ten, to je atentát, ten tady toto. Hele, pěkná. Snajpera! Ečko. Ne, to je Gewehr 43. Asi snajpera. Jo, snajpera. Nějakým uchylným zaměřením. Tady mám taky na CQBčku. A myslím, že tato zbraň dává na 2 rány. I na 3, jo. Tak to je velmi trapná zbraň. Hodně trapná. Jako? Gewehr 43. Je jako M24 ze začátku, ale i M24 je lepší už. Jo. Jo, tak jako já jsem si teďka sundával ještě hořící ženskou. A ona měla jako... No nevím, tak možná že třeba dát do kolena nebo tak. No já jsem ji dával do břicha, uvidíš to ve videu. Do kolena jsem ji dával, to by musela spadnout.
jsem dobrý. No, já granát nehodila, výborně. No tak, a teďka ještě někdo tady musí být. No, ten má M16, začátečnická zbraň. Tak čekáme a už se nám to blíží ke konci. Takže já doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, zadejte like. Pokud ode mě ještě nemáte odběr, nahoře to, teda už je dole. Pardon, nový zhled YouTubeka. Ale já vím, jak se dát starý zhled YouTube zpátky. Jo, to vím taky už. A ty dejte odběr, odběr je teda dole. Někdo už ho má nahoře, jestli si dal nový zhled, teda ten starý zpátky. A já se budu těšit u dalšího videa. Takže užijte si života, nakupujte dárky a čau. Veselé Vánoce!